Dobré odpoledne, vážení přátelé, vy všichni, kteří jste si našli čas a zapli na počítačích Svobodné rádio a pořad Nad dopisy posluchačů. V první řadě bych chtěl poprosit vás všechny, když posloucháte pořady s našimi hosty v repríze, to znamená v odpoledních hodinách, nevolejte do studia, protože studiový telefon se známým číslem, já ho zopakuji, 731 720 756 je zapnutý pouze při živém vysílání, nikoli při reprízách. Takže když jste mě dnes odpoledne volali několikanásobně na ten studiový telefon, tak já ho nevidím, i když jsem tady, něco pracuju, neslyším, protože to je vypnutý a nesvítí mi tady, nebliká. Jinak v těchto pořadech, jako je dnešní pořad, když voláte, tak mi bliká tady světýlko. Takže nevolejte, pokud není pořad živý, to znamená přímý přenos, ale repríza na našich programových stránkách, je vždycky označen reprízou. Nemá smysl volat, protože ten telefon já nevidím a ani na něj tedy nebudu reagovat. Tak to je to moje prosba, kterou jsem měl k vám. Teď druhá prosba. Na četné žádosti vás, například byl tady u mě náš posluchač a dobrý posluchač z Dětkasu, tak ten mi nechal dokonce tady flešku s materiálem v ruštině samozřejmě o Katyni. Tak nejenom on, ale Petr z Dětkasu, ale i vy ostatní jste mnohokrát psali, abych udělal pořad o Katyni. A protože se domnívám, že je lepší se bavit s odborníky, než abych všechno hledal já v materiálech archivních, tak jsem pozván na čtvrtek 2. července na 19. hodinu historika Josefa Skálu a spisovatele Josefa Šifrina. Ten napsal skvělou knihu, vyzdrojovanou, jmenuje se to Bůh synergie, kde se v podstatné části zabývá všemi dostupnými doklady a dokumenty právě o Katyni. A tak tenhle ten pořad bude, znova opakuji, 2.7. od 19 hodin. A tady jsem dostal prosbu o avízo od Josefa Skály, takže přečtu tak, jak to napsal. Prosím o avíza. Josef Skála a Jiří Šifrin budou ve čtvrtek 2.7.2020 v 19 až 21 hodin odpovídat moderátorovi a posluchačům alternativní rozhlasové stanice Svobodné rádio. Na opakované žádosti redakce i publika to tentokrát bude na téma Katyňský masakr, Goebbels a Gorbačov, legendy a fakta. Takže takhle to ten náš pořad čtvrteční avizuje Josef Skála. Tak a teď se dostávám zpět k tomu, co jsem vám chtěl říct. Já jsem zhrozen, vážení přátelé, z toho, co se teď děje vůbec ve světě, nejenom ve Spojených státech a v Evropě, ale děje se to po celém světě. A mě to připomíná, mám na mysli samozřejmě Black Lives Matter. Mně to připomíná, opravdu mě to připomíná nejtvrdší rasismus, tentokrát vůči bílé rase. Co si máme myslet o profesorovi biologie z univerzity v Massachusetts, který byl, ač důchodce, tak ještě učil, protože i ve Spojených státech nemají dostatek
schopných profesorů učil biologii. A on napsal článek, že tato akce Black Lives Matter je rasistická, protože podle něho, biologa, který se zabývá lidským životem a vůbec vztahy života, tak záleží na životě každého. Takže by ten slogan měl znít All Life Matter. A teď si představte, že za tento článek, ve kterém upozorňoval, že nezáleží pouze na životech černých, ale i na životech ostatních lidí, včetně Hispánců, tedy ve Spojených státech, Asiatů, Bělochů, Indiánů a vůbec všech lidí, kteří žijí na této zemi. Za tento článek byl dlouholetý profesor několik cen, několik vědeckých uznávaných knih napsal, tak byl ze školy vyhozen. Protože se to dnes nenosí. Na druhé straně profesorka, myslím, že se jmenuje Kolagová nebo tak nějak, já nevím, a ty jména mi vypadávají, profesorka v Cambridge napsala jako reakci na internetový název nebo článek s nápisem All Lives Matter, to znamená, že záleží na všech, tak napsala článek s motem Na životech bílých nezáleží, tedy rasistický název článku. A myslíte, že ji vyhodili? Depak, oni ji povýšili. Ona je černá, ona je lesbická, ona je feministka. A tyto lidé nesmí být vyhozeni. Takže mně to připadá, že svět ze slovy folkového písničkáře Tomáška, Vojta Kyďák Tomáško, který už před asi 15 nebo 20 lety napsal a zpívá po různých festiákách z písničku Svět se zbláznil, můj Bože, svět se zbláznil. A já k tomu dodávám ještě starší slogan klasika Williama Shakespeara, a to slovy jeho snad nejznámější literární postavy Hamleta, který prohlásil Doba vymknutá z kloubů šílí. Já si myslím, že to nic jiného lépe nevystihuje. Nejhorší na tom je, jsou dva aspekty. Za prvé, jak jsem si přečetl pod několika články zabývající u nás na internetu, zabývajícími se touto tématikou, tak mnoho lidí tam psalo, já jsem nikdy neměl problém s rasismem. Bylo mi úplně jedno, jakou barvu a etnický původ má člověk. Vždycky mě zajímalo jenom to, jak se ten člověk chová. Ale to, co se teď děje proti bílé rase, země rasistu asi udělá. Takže tady vidíme ten druhý aspekt. Já jsem zase četl nedávno, že ti černí v té Americe by si dali nějaké požadavky. A mimo jiné, tam jsou požadavky, aby za prvé byl rozdělen majetek bělochů ve Spojených státech mezi černé. A specifikovali to. Oni chtěli jejich konta, oni chtěli jejich domy, oni chtěli jejich auta, aby na to měli právo. A druhý takový nesmyslný požadavek je, aby všichni černí ve Spojených státech byli odškodnění za doby před 200, více jak 200 lety za otroctví. A to už je opravdu přes čáru. A další věc.
dnes jsem četl, a to skutečně dnes jsem si přečetl, v Seattlu, kde vládnou demokrati, kteří toto podporují a rozpoutali v podstatě, protože tam byly peníze Sereše a nejenom jeho, ale dalších podobných týpků, tak v Seattlu ta demokratická starostka vyslyšela řev těch zešílených černochů a bílých antifáků a zrušila policejní stanici. A udělala obvod, kde policie zkrátka nefunguje. Oni si to nazvali svobodná zóna Seattlu. A jak to dopadlo? Za prvé, ti bílí obyvatelé této zóny měli smůlu, protože byli ve svých bytech napadáni, vloupáni, bylo tam vloupáno, byli napadáni, byli mláceni, zraňováni, bylo jim všechno rozkradeno a zdevastováno šílenými hordami černých. Potom se mezi sebou dokonce ty hordy začaly střílet. Dnes jsem právě četl, že ta starostka demokratická uznala, že zrušení policejní stanice a stažení policistů z celé této oblasti svobodné zóny, jak to nazvali ti demonstranti, byla chyba. A navíc město čelí hromadné, mnohočetné žalobě na náhradu škody, újmy na zdraví, újmy na psychice od lidí, kteří byli těmito šílenci demonstrujícími, rabujícími a ničícími vše, na co přišli, tak aby byli odškodněni. Já jsem zvědav, zdali i ve Spojených státech je ještě, já tomu nevěřím, ale uvidíme, jestli se o tom bude psát, jak ten soud dopadne, protože ta žaloba byla podaná přímo k soudu. O tom, jak to chodí u nás u soudu, si nemusíme povídat. Po 8 letech a několika rozhodnutích o nezákonném stíhání paní Schneiderové v energetickém regulačním úřadu za ředitelování paní Vitáskové, tak bylo nezákonné. 8 let to trvalo. Dokonce strávila nějaký čas ve věznici. Nakonec ten zavilý státní návladní nebo státní zástupce, tak ten nerespektoval, si představte, ani výrok nejvyššího správního soudu o tom, že tam není trestný čin, ani ústavního soudu, a neustále stíhal tuto ženu. A největší paradox, chtěl jsem říct sranda, ona to je k pláči, největší paradox je, že jsou jak Alena Vitásková, tak paní Schneiderová stíhány za věc, která se přihodila za minulého ředitele energetického regulačního úřadu v roce 2010, a paní Vitásková byla zvolena do čela tohoto ústavu v roce 2013 a teprve posléze, asi po roce, si vzala k ruce paní Schneiderovou jako odborníci. Ale to tomuto, jmenuje se Zmatlík, člověku vůbec nevadilo. A stíhal tu paní neustále. Takže tady aspoň vidíme, jak u nás fungují soudy. A já si nestačím zírat. Já jsem vždycky žil v domnění, že ve státě, kde vládne pořádek, vládne i právo, tak, aby byly dodržovány zákony, aby byly dodržovány předpisy a normy. Vidím, že v České republice už to dávno neplatí. Jak si vysvětlit soudní rozhodnutí, a teď je úplně jedno jaké, okresního soudu, který dá zapravdu žalované straně, že byla poškozena. Jenomže ten, co to zavinil, měl kamaráda, krajského soudce. A tak se odvolal a vyjednal si to, že ten krajský jeho kamarád si to vzal, ten případ odvolací, a ten rozsudek zněl
naprosto opačně. Naprosto opačně. A já se ptám, buď neznají zákony a podvádějí soudci nebo samosoudkyně a vůbec ta porota, ten senát soudní v tom okresním soudu, anebo v tom krajském soudu. Protože není přece možné, aby právníci, soudci by si vykládali zákony jedni tak a druzí naprosto opačně. Jenom protože jsou zrovna kamarádi toho postiženého. A pokud tady to se neodstraní z naší republiky a soudy budou alternovat další výkonnou moc a mají v tom zářný příklad u ústavního soudu, tak tady pořádek nikdy nebude, protože to hrozí jednou jedinou věcí, že si lid vezme spravedlnost do vlastních rukou. A to potom už je ošklivé. Já jsem se domníval, a pan zrzavý minář, všimněte si, že většinou zrzaví lidi škodějí. Všimli jste si toho? Takže ten pan zrzavý, nedostudovaný teolog, minář, který se má z hlouposti lidí a z dotací Sereše a dalších institucí, třeba americké ambasády, jako prase v žitě. Na rozdíl od všech, kteří hlupáci mu přispívají, aby si on jezdil na výjimečnou dovolenou a rozhodl se, že z těch darů si postaví dům a nechal se slyšet, že ten dům bude velký, tak tito lidé se váli a napadali paní ministryni spravedlnosti Benešovou ještě předtím, než nastoupila do svého úřadu a krátce potom, aniž by cokoliv udělala. A já jsem si říkal, tak tady asi věští a větří ti milion chvilkaři, kteří jsou v podstatě buď dílem velmi, velmi zmanipulovaní lidé a dílem jsou to velmi mladí a vymytí mozci, tak buď se bojí, že se začne vyšetřovat něco, o co si už celá desetiletí přímo řve a volá, všechny ty privatizační skandály, které nás připravily o 2 biliony korun. A podívejme se, ono nic. Já jsem čekal, že paní Benešová udělá pořádek v soudnictví, v justici. Jsou tam soudci, kteří mají metrové, v kanceláři metrové štosy nevyřízených případů. Berou statisícové platy a nedělají nic, protože není žádná moc, která by je k práci a k vyšetřování těch případů donutila. Jsou tady případy, soudní případy, které se táhnou a řeknu konkrétní případ. Jedná se o majetkovou při mezi sousedy, o kus pozemku, který se táhne už 16. rok. 16 let se nerozhodlo, 16 let obě strany platí soudní poplatky, platí advokáty a soud nerozhodl. Je to do nebe volající. A já se ptám, proč ty milion chvilkaři tak řvali proti paní Benešové? Vždyť ona jim jde na ruku. Nevím o tom, že by byl jeden jediný soudce zbaven své funkce. Totéž platí o nejvyšším státním zástupci Zemanovi. Protože, jak víme, znova opakuji, nejsem příznivec Andreje Babiše, spíše naopak. Tvrdím, že to byla ohromná chyba, že ho lidi vůbec zvolili a volí a dává jim preference. Nicméně musím respektovat a respektuji výsledky voleb a jsem přesvědčen, ale na druhou stranu, že to jeho Čapí hnízdo bylo vymyšlené Kalouskem a podobnou demokratúrou, protože jim zvoní hrana a chtějí tady udělat Majdan, to znamená, aby se svrhla legitimně a legálně zvolená vláda a dostala se k moci ti lidé, kteří se s odřenými ušima dostali vůbec do parlamentu. A podívejte se,
Vyšetřovatel sám stáhnul žalobu, protože zjistil po 2 letech zkoumání všech možných dokladů, že se nestal trestný čin podle našich zákonů. A co udělal nejvyšší státní zástupce Zeman? Samozřejmě v rámci objednávky z americké ambasády anebo z evropského Bruselu, já nevím, tak tento vrátil to zpátky k prvotnímu vyšetření. Já jsem přesvědčen, že každý soud musí uznat, že v té době platnými zákony se trestný čin nestal. A musí to smést se stolu. Ale nestalo se tak, protože milion chvilkaři a majdanisti a ta žlutá, ta havlerská chátra, ta potřebuje řvát do světa, do Evropské unie, piráti, kteří si na Babiše neustále stěžují, tak potřebují řvát do světa, že máme trestně stíhaného premiéra. Umíte si představit, jak by jim sklaplo, kdyby ten nejvyšší státní zástupce, ten Zeman, kdyby plnil to, co mu přikazuje zákon a přiznal, že ta kauza byla vymyšlená, oni by neměli co říkat. A stejně to, tomu tak je i v útocích na SPD. Mnozí z vás mi napsali, já jsem si to nespočítal, ale viděl jsem, že tam je asi 5 nebo 7 mailů, možná jich bude víc, protože jsem všechny nestačil projít, s odkazem na poslední pořad páteční pana VK. Jestli si pamatujete, když tady byl u mě naposledy Tomio Okamura, tak říkal, že čeká s přibývajícím časem k podzimním krajským volbám a části senátních voleb, takže čeká zvýšenou aktivitu kydání lží a špíny na SPD. Měl pravdu, už to je tady. A tam se kydalo o tom, že Tomio Okamura jednal s pakistánským s afghánským velvyslancem a dávalo se mu to k tíži. On byl zvolen do toho čela nějakého toho výboru. Ten člověk už nemá, co by na SPD a na Tomia Okamuru vytahoval, a tak ze sebe dělá hlupáka. Jako by nevěděl, a já bych pochyboval, že by čučkaři v BISE nevěděli, že práce politika, dobrého politika, je jednání se všemi stranami, se kterými má náš stát, naše republika, co dočinění. A je povinnost toho politika veškeré sporné, řekl bych, otázky s nima projednávat. Oni mu to kladou jako zradu. Úplný nesmysl. Pan VK zřejmě, a to už neumluvím o tom člověku, který si hraje tam na politologa, i když nepřečetl ani jednu jedinou politologickou publikaci, i když nepřečetl ani jednu jedinou politologickou poučku a zvyklosti, a hraje si na politologa, úplně směšně, tak jim unikla jedna věc. Byla to právě SPD a Tomio Okamura, který inicioval a snažil se v parlamentu, tedy konkrétně ve sněmovně, svolat mimořádnou schůzi, a bylo to v době, kdy sněmovna rozhodovala o prodloužení mise našich vojáků v Afghánistánu a navýšení o 150 lidí, tak navrhovalo SPD mimořádnou schůzi s jediným bodem, a to je naše přítomnost vojsk v Afghánistánu. S tím, že SPD navrhovalo, protože to stojí více jak 3/4 miliardy ročně, 3/4 miliardy ročně z našich daní jde na tuhletu naprosto zbytečnou misi, která tam je jenom proto, abychom nahradili americké vojáky. Protože to je akce Američanů a ne Evropské unie a už ne vůbec NATO. Tehdy tam to neprošlo o 2 podpisy. Jeden podpis odmítl dát Václav Klaus mladší, který se staví nyní jako, a k tomu se ještě dostanu, jako vlastenec. A druhý podpis odmítl dát Jaroslav Foldyna.
Pravda je, že v té době byl ještě členem sociální demokracie, tedy ČSSD, a jako loajální člen musel držet stranickou linii. On už tehdy se hodně rozcházel s názory klientelistické a pravdoláskarské strany ČSSD. Nicméně v rámci jakési loajality asi, já se ho na to budu ptát, až bude souhlasit a mít čas, už jsem s ním dvakrát hovořil, neodmítá schůzku u nás v rádiu, tedy schůzku spíš pořad, ale furt mu to prej nějak nevychází, takže uvidíme. Tak na to se budu taky ptát, tak tento odmít také. Kdyby to oba dva podepsali, tak by se ta schůze konala. Ale i kdyby se konala, tak nevěřím, že by poslanci ANO, bez kterých se vůbec nic nedá udělat, takže by zvedli ruku pro to, aby se po podpisu Trump to označil mírové smlouvy s Talibánem, já to nazývám pravým jménem kapitulace, tak po podpisu americké kapitulace, kdy se zavázali do, já nevím, do 7 měsíců nebo 9 měsíců, teď nevím přesně, opustit Afganistán a nechat ho Talibánu, proti kterému bojovali 18-19 let, začátek 19. roku, tak nevěřím, že by to ty poslanci ANO odhlasovali. Nicméně, aby na jedné straně pan VK hovořil o zrádcovství SPD, že jedná s pakistánskými představiteli, teda pardon, já furt ty pakistánské, afgánskými představiteli, tak on ho nazývá zrádce. A přitom ale neřekne, že to bylo právě SPD a Tomio Okamura, kteří se snažili už před drahnou stáhnout rozhodnutím sněmovny naše vojáky z Afganistánu. A psali jste mi o tom lidi, volali mi známí naši posluchači, že to bylo něco hrozného a já říkám, prosím vás, uvědomte si jednu věc. Bude se to teď stupňovat, protože ten čas letí a páníček pana VK je zřejmě naštvaný, protože SPD získává i zásluhou europoslance Ivana Davida, to musím přiznat, tak získává stále více příznivců a stále více lidí velice kvituje konání a snahu SPD jako jediné strany ve sněmovně, která nikdy neudělá nic proti zájmu tohoto národa. Ale pan VK si veme jako zradu, že jedná s afgánským představitelem. Co když zrovna jednal o podmínkách opuštění našich vojsk právě Afganistánu. A druhá věc. Afganistán, až skončí ta přítomnost těch okupačních sil, tak a mně je úplně jedno, jestli tam vládne Talibán, nebo jestli tam vládne demokracie, nebo já nevím to. Protože každý národ má právo na sebeurčení a má právo si zvolit takovou vládu, jakou uzná za vhodné. Jestli je to zrovna Talibán, tak ať si dělá Talibán v Afganistánu, co chce. Nicméně je to stát, kde se dlouho bojovalo, protože předtím tam bojovali ještě Rusové. Tehdy, pravda, za Sovětského svazu. A tam budou potřeba investice. I o tom jednají odpovědní politici. O investicích pro naše firmy. A pro vydělávání peněz pro náš stát. A panu VK se to nelíbí. Já říkám jednu věc. Kdyby Tomio Okamura neudělal vůbec nic jiného, než by ve sněmovně přišel k mikrofonu a řekl by dobrý den, tak pan VK to bude spochybňovat, že to je zrada, protože zrovna pršelo a ten den dobrý nebyl. To si musíme uvědomit. A na nějaké ty pseudopolitology, víte, já jsem si, řekl jenom příklad, já jsem se rozhodoval, jestli mám udělat, protože mám hodně informací o Katyni. Díky Petru z dětka svého flešce.
jestli mám udělat ten pořad sám. A protože vím, že Josef Skála je historik a Jiří Šifrin je velmi fundovaný investigativní spisovatel, tak jsem si říkal, že by to byla ode mne drzost, kdybych já přistoupil k tomu pořadu jen se sebou samým. Tak se budu jenom ptát a oni dva odborníci budou hovořit. Takhle si myslím, že by se mělo pracovat. Tak, teďka bych chtěl ještě jednu věc a to, na kterou jsem minulý týden zapomněl a taky se mi na to ptáte a to je, kdy chystáme podzimní sjezd, sraz, setkání rodiny Svobodného rádia. Já jsem čekal, než budu vyjednávat s tou restaurací pro nájem, tak jsem čekal, jak se vyvine ten koronavirus a to šílenství okolo něj. K tomu se ještě taky chci něco říct, tomu koronaviru, ale teď to. A teď jsem se dočetl, že od prvního, to znamená od středy, už lidi nebudou muset nosit roušky nikde jinde, než v metru nebo v MHD. To znamená ani v obchodech, ani v restauracích, jak se taky furt říkalo, že tam musíte přijít v roušce a když jíte si ji sundat a zase si ji nandat a takovýhle nesmysly. Takže to zrušili. A teprve teď budu vyjednávat ten termín. Já bych se chtěl zeptat vás, vážení přátelé, na radu. Napište mi to. Do mailu máme na našich stránkách maily studií. Na Studio Beta tam je taky můj mail, dokonce s mým jménem. Napište mi, kdyby se vám to hodilo nejvíc. Jsou tady dva možné termíny. Za prvé, aby to bylo hned začátkem září, anebo až ve druhém týdnu říjnovém po krajských a senátních volbách, a to proto, že Tomio Okamura nebude mít v tom časnějším, dřívějším termínu čas tam přijet, protože má naplánovány na minuty schůzky po celé republice s voliči, jako bude dělat kampaň. Tak kdyby to první víkend v říjnu by se měly konat krajské volby, takže o tom druhém víkendu, teda sobota, tak to je okolo nějak 14-15 říjnu, by tam přijel. Ale na druhou stranu, my tam sedáváme a všichni, kdo jste tam byli, tak to víte, na obědě tam sedáváme na té verandě tam a ten druhý říjnový týden může být zima. A tak jsem na váškách. Poraďte mi. Napište mi, zavolejte mi, napište mi SMSku. Já se podle toho zařídím. Tak vážení přátelé, já se omlouvám, že jsem zase hovořil díl a teď už je čas na vás. To znamená, že můžete, já se podívám, jestli přišly nějaké SMSky, něco mi to tady už ukazovalo. Jo, přišla jedna, ne, přišlo jich víc. Takže se do toho dám a samozřejmě můžete potom i volat. Takže tady máme první SMSku. Ten nový telefon je úplně jiný, než na který jsem byl zvyklý, ale tak uvidíme. Tady. Hezký večer, pane Kapale. Velice vám děkuji za skvělou novinářskou práci. V pátečním pořadu mě zklamalo, že k hodnocení nebezpečnosti nového koronaviru si paní doktorka Aleková vybrala křivku úmrtí v České republice, kde včasnou karanténou byla epidemie zastavena. Na křivce Itálie a ostatních západních států by viděla obrovský výkyv mortality. Špatná interpretace statistických dat může vést ke špatným rozhodnutím. Z mého pohledu je třeba mít před virem pokoru, jako paní doktorka Peková. Přeji vám hodně zdraví a elánu do vaší záslužné práce, píše Pepa z Liberce. Pane Pepo, já mám stejný názor jako vy. Názor. A znova opakuju, asi před měsícem se na podobné názory reagovala v pořadu Soni Zikmundové
Monika Piloni, která si dala tu práci a ze statistik vybrala v těch vybraných lokalitách, kde byl ten koronavirus jako nejvíc rozšířený, tak si tu mortalitu vybrala a srovnávala ji od roku 2015. A já si pamatuju jenom tam v té Lombardii někde, že tam se to, ta úmrtnost v tom regionu, tam měla jedno město, já nevím, které město to bylo, tak tam se pohybovala v tom větším městě okolo 200-300 lidí ve všech těch letech v průměru od maximálně 700 a to bylo od března do myslím, že to bylo do poloviny května, co byl ten pořad. Ale v roce 2020 díky koronaviru ve stejné oblasti, kde předtím bylo 200-300, maximálně asi 700, tak tam bylo najednou přes 1300 mrtvých. To znamená, že ta úmrtnost tam, kde byl to centrum toho koronaviru, takže to tam raketově vyrostlo. A toto paní doktorka Eleková nevzala v potaz. Já nemám ve zvyku se s našimi hosty hádat, já je nechávám hovořit, protože má každý právo na svůj názor. Já se také přikláním k názoru paní doktorky Pekové. A to je ta věc, ke které jsem se nedostal a o které jsem chtěl hovořit. A to je, že se tady opět zvyšují počty nakažených a už máme přes okolo 350 mrtvých, což je velice nízké číslo vzhledem k okolí. Ale mám obavy, že jakmile se uvolnily hranice, jakmile se začne jezdit za hranice a jakmile lidi začnou cestovat, takže se nám ten koronavirus zase rozroste. A ona to říkala paní doktorka Peková, že už je přesvědčená o tom, a to je větší odbornice, to je viroložka, že ten COVID-19, ta potvora, že natolik zmutuje, že tu svoji zabijáckou schopnost ztratí a že se skutečně stanou, ty postižení budou mít, pokud dostanou, takhle, když jsou testovaní na koronavirus a jsou pozitivní, ještě neznamená, že dostanou nemoc COVID-19, ale je tam velká šance, že budou mít lehčí průběh a že tady neporoste ta úmrtnost. Takže ano, Bepo z Liberce, já si myslím, že paní doktorka Aleková záměrně vzala tu úmrtnost, a aby nemusela přiznat, že ten koronavirus je hajzl. Takže konkrétně já se taky ještě jednu věc musím říct, já se chvilku počkám ještě, jak to bude s tím koronavirem teďka, jak to bude vypadat. A chtěl bych si znova popovídat s paní doktorkou Pekovou, protože ona mě, když tady byla naposledy u mě, tak mě velice potěšila s tím, že je přesvědčena o tom, že druhá vlna koronaviru tak masivně nepřijde. Tak i o tom bych si chtěl potom popovídat, ale až se za nějaký čas ukáže, jak to s tím koronavirem ne. Tak, já si teď beru na uši sluchátka, protože mi zvoní telefon, tak abych ho slyšel. Tak, dobré odpoledne, slyšíme se. Dobré odpoledne, tady Julie, já bych jenom chtěla reagovat na to vaše setkání. Sice se mi ještě nepovedlo nikdy se tam k vám dojít, ale vždycky poslouchám v tom archivu nebo v tom přenosu, co z toho dáváte záznam. A mám jenom jednu připomínku. Moje maminka kdysi říkala, že odklady patří na hnůj. A já bych se bála to dávat až na říjen, aby vám do toho nevlítla druhá vlna koronaviru. Protože koronavir třeba oslabí, ale vláda... Jasně. Víte, jak to myslím. Ano. Já jsem o tom hovořil, paní Julie, proto, že osobně jsem se domníval taky z tohohle toho důvodu, že v tom říjnu už začíná být klasická chřipková epidemie a ten koronavirus by se mohl šířit, takže by nám to mohli zakázat.
že bychom to mohli udělat dokonce koncem srpna, začátkem září. Ovšem, to by bylo úplně nejlepší. Ovšem, pak bychom tam paní Julie nemohli přivítat Tomia Okamuru. Tak zase, víte co? Ale budou tam ostatní, by tam přijeli. Právě. Tady se musí zase uvažovat, co je důležitější. Jo, jestli setkání všech těch lidí, anebo kvůli Tomiovi pak žádný. Děkuju, děkuju. Jo, já si to myslím taky. Jo, jestli prostě zvážit, jestli prostě je důležitější, aby se setkali všichni lidi, aby si popovídali, ano. Je důležitější, aby tam byl Tomio v tom. Přesně tak, já jsem přesvědčený o tom, že když mu to řeknu, tohleto, takže on si ten čas udělá aspoň na chvíli, že tam přijede. Ale uvidíme. Já si myslím taky, že pak, když o to bude opravdu na 100% stát, tak udělá všechno pro to, aby aspoň na hodinu, na dvě se tam objevil. Přesně tak, přesně tak. Takže moc krát děkuju za názor a já jsem zvědav, jak se ozvou po mailu nebo SMS-kama další posluchači, ale pokud by byla většina stejného názoru, jako jste paní Julie vy, tak bychom to udělali opravdu koncem srpna, začátkem září, dokud bude teplo a dokud ten koronáč nebude zase řádit. Přesně. A ještě jestli můžu k tomu sítlu. Ano. Bo té Americe, když to začínalo hned ty první dny a naše noviny nic nedávaly, tak jelikož teda umím rusky, zaplať pánbu, rusky, italsky a česky a slovensky, což mi stačí, tak jsem se dívala na Solově Live na ruský televizi a on vždycky tu první půl hodinu tam dával přesně ty věci, co se v Americe děly a jelikož tam mají spousta dopisovatelů, tak z různých těch měst tam vždycky byli lidi, kteří ukazovali i prostě videa a fotky z těch míst. Jo. A v tom sítlu, jak jste říkal, tak tam vlastně oni udělali ten prostředek a tomu říkali čop. A to neudělala ta starostka, nebo jak si oni tam říkají, to udělali opravdu ty mladí. Ale ta starostka, jelikož měla na baráku vyvěšenou vlajku LGBT a byla proto, tak jim to ne, tak, ne, tak tím policií, prostě tam policie nejela. Jinak v ostatním částech policie fungovala. Ano, protože když se v tom něco dělo, tak oni vyhodili toho zraněného ven, ať si policie poradí. A na stadionu si tam zasadili nějakou zeleninu, že jim to poroste, bylo jim to pochopitelně všechno vcítlo. No ale jinak zase nějaký pán, který tam bydlí spoza rohu, který vlastně taky vzali jako do toho, do v Americe, ho vzali nějaký novináři jako na interview, tak ten říkal, protože tam je to vlastně jako když si představíte náměstí, jo, tak ty baráky okolo stojí jedna řada a ta druhá řada už nebyla postižená. A ten právě zase si stěžoval, že se tam strašně v té druhé řadě bojí, že každou noc se tam řeve, každou noc se tam střílí, že to je příšerný, že se chce odtamtať odstěhovat. Takže ono je to všelijaký. A víceméně z těch pořadů by vyplývá, mně teda, já nevím, jo, jsem blbá stará ženská, že vlastně v tom státě, kde jsou demokrati, tak vlastně tyhle ty mladí mají navrch, ty zbouženci, a kde jsou republikáni, tam tak tam nenechají ani zbořit sochy, jo, takže ono to je všelijaký v té Americe. Ono. Ale to máte naprostou pravdu, já jsem to říkal, že starostka Světlu je demokratka a podobně to je ve všech městech, kde jsou ve funkcích starostů demokrati, tak jim tam dali volnou ruku. Ale tam, kde jsou republikáni, tak tam dokonce si zavolali Národní gardu a ten pořádek tam udrželi. A máte naprostou pravdu. Ano, je to tak. A teď nevím, jestli to byl Portland, nějaký město na P, tam z toho byl tak jeden klučina. A ten dává zase videa na tom, protože tam žije už asi 17 let. A vyloženě ten nechal 8-hodinový záznam, kdy volal na 911, tam prostě se ozývala ta první úvodní formulka, že jo, a potom řekněte, nemáme čas, nejsme v práci celých 8 hodin, prostě vůbec není policie, jo. Takže ta Amerika v tomhle tom, nevím, no. Já vám to řeknu asi takhle. Líbat boty nikomu se mi nelíbí, že jo? Protože jsem člověk. Jo? Já se dokonce domnívám, že ve Spojených státech jsou na počátku občanské války, tedy to, co prorokoval nový světový řád, když v té své tezi prohlásil, že nejdřív vyprovokuje ve Spojených státech
občanskou válku a pak z té Spojené státy schlamstne a bude to všechno podle toho, jak to bude říkat a řídit on. No, já mám takový pocit, že spíš půlka ze Spojených států půjde zpátky k divokému západu a druhá půlka se s tím nějak vypořádá, jo. Nevím, no, ono možná, víte co, možná je to všechno předvolební. Je to kvůli volbám, to je každopádně kvůli volbám, tohle je to proti Trumpovi, ano. Pokud tam člověk nežije, tak to nemůže hodnotit, to je jenom takhle, co pochytáte, kde co slyší. A to je asi tak samý, jako kdyby Američan měl hodnotit politiku tady u nás. Jo. Já mám takový pocit, že nějaký ty vývody, jako, jo, a ještě tak já bych to jenom prosím vás zkrátit, jo, protože tady mám hodně těch. Jo, ještě řeknu jenom jednu větu. Jak pan prezident Putin napsal tu svoji stať, jo, tak já to četla v ruštině v originále na Ruských novinách. A víte, co mě z toho, jenom jedna věta, co mě z toho napadlo, že za prvý teda popisoval přesně ten začátek druhé světové války, ale mně to přišlo jako zrcadlo položený evropským zemím, aby si ty evropské vlády uvědomily, že se začínají chovat tak, jak se chovaly vlády ve 30. letech. A jinak vám přeju hezký večer a nebudu už zdržovat. Naschledanou. Děkuju moc za čas. Naschledanou. Tak a já si vemu teď další SMS-ku, abychom tedy pokročili, protože nám čas utíká. Pane Kapal, ČT nás stále oblbuje virem, ale že ve Vídni jsou 5 dní nepokoje, neříkají. Jitka, východní Čechy. Máte pravdu, neříkají. Je tam, dokonce vydal kancléř Kurz, nebo premiér Kurz, vydal nařízení, které by mělo zakazovat těm nerakouským cizincům nějaké demonstrace a tak dále. Takže budeme o tom hovořit v pátek se Zdeňkem Chytrou, protože tento sleduje všechno, ale tam už 5 dní se děje přesně to, co se děje ve Spojených státech a v západní Evropě. Ono se to neděje jenom v té Americe a v tom Rakousku, ono se to něco podobného se děje všude po celé západní Evropě. V Německu, ve Švédsku, v Norsku, ve Francii. Takže oni tihleti, a jsou řízení, tihleti příznivci Black Lives Matter, jsou řízení z jedné centrály koordinovaně. Samozřejmě to jsou lidé, kteří to jenom naznačí nebo iniciují do těch jednotlivých měst a skupin. No a tato skupina těch lidí, ty jdou a jakmile můžou rabovat, krást, loupit a dělat brajgr, no tak jsou ve svém živlu. Takže asi takhle. A přitom si vůbec neuvědomujeme, neuvědomují i ti ostatní, že když se jim nebudou bránit a tvrdě se jim nepostaví, no takže to je konec. Dopadne to jako v Jihoafrické republice. Odtamtud 200-300 let rodiny, které tam žili dlouho, bílé rodiny Bůrů, potomku Holanďanů a Němců, tak ho tam tuď houfně utíkají, protože tam jsou zákonem povoleny v podstatě zabírání jejich majetků a rančů a farem a vybíjení jsou ty lidé. Tam to je, dokonce to přijal parlament ten černošský tam v té Jihoafrické republice a Jihoafrická republika se stává, třeba Johannesburg je jeden z nejnebezpečnějších měst na světě podle statistiky OSN, no právě protože tam nevládne pořádek, jaký tam byl dřív. A tohle to čeká Evropu díky masivní imigraci, jak z Afriky, tak z Blízkého a Středního východu. A tohle to čeká Spojené státy. A já se jenom divím, že těch barevných tam je 13% a že ten zbytek se tomu nedokáže bránit. Ale na druhou stranu, když si vezměte materiály u zániku říše římské, tak je to jako přes kopírák. Přesně takhle zanikla ohromná říše římská. Tak jdeme na další SMS-ku. Jinak ten vír samozřejmě všechno ostatní pohltil. A je to zase důvod, aby nám nemuseli nic říkat. Tak
Zdravím vás, pane Kapale. Také věřím paní Pekové a ta řekla, že letos mají být lidé doma a nejezdit k moři a podobně. Myslím, že má pravdu. Co myslíte, Libor Solomouce? Já jsem to teď, pane Libore, řekl, že také věřím paní Pekové a že nejenom, aby lidi nejezdili k moři a podívejte a různě, ale aby ty dovolené netrávili, pokud možno, tam, kde je velký zhluk lidí. Radši jet někde na nějakou malou chatičku, kde těch lidí je míň, protože pak je ta možnost daleko větší. Na druhou stranu se domnívám, že to šílenství, které z nás tady postihlo tím koronavirem, tak zaprvé v té době toho maximálního rozšíření bylo na místě, ale na druhé straně ty opatření, všechna ta opatření pana Hamáčka zůstala v platnosti. Já jsem se nikde nedočetl a sleduji to, ten tisk a to každý den, tak jsem se nikde nedočetl, že by policie byla zbavena těch možností, které jim pan Hamáček v době té karantény dal. Takže já taky, pane Lubore, jsem přesvědčený o tom, že by lidi neměli jezdit. A další věc. Pamatujete na umělce, jak řvali, že nemají na chleba, že jsou úplně vyhladovělí, že nemají peníze a tak dále a tak dále. Tak se podívejte dneska na nějaký bulvární plátek. Já jsem se tam schválně dneska podíval. No takových těch uměleckých celebrit, a já bych to řekl slovy staré babičky Bulka Polivky z filmu Kurva Hoši Guten Tag, tak ta to řekla správně o té herečce, tak ty jsou už teď u moře. Letecky tam lítá, jsem četl někdo. A tak dále, do Chorvatska, dál na nějakou exotiku. Ale hlavně, že předtím řvali, že chudáci umírají hlady, když nemohli hrát divadlo a dělat koncerty. Aspoň tady vidíme, jaký jsou to pokrytci. A to jim Babiš slíbil těmhletěm umělcům miliardovou dotaci. Kolik dá lidem, kteří díky tomu šílenství schválně, řekl bych, toto šílenství koronavirové bylo ještě přemrštěné hodně schválně, aby postrašili lidi, aby lidi drželi hubu a krok a nechali se okrádat. Tak kdo dostane? Spousta lidí přijde o práci, protože ten koronavirus přišel, já jsem přesvědčený o tom, že to bylo úmyslně načasované, protože museli vyprovokovat světovou krizi a ta bude veliká. Už teď přicházejí lidi o práci, teď jsem četl, že tady aerolinie propouštějí 600 zaměstnanců, automobilový průmysl propouští zaměstnance, protože se auta neprodávají. Co dostanou ty lidi, když nebudou vůbec mít teď příjem? Ale hercům a umělcům se dá celá miliarda z čích peněz. Z těch, kteří jsou teď vyhazovaní z práce, v té době ještě pracovali. Z těch, kteří musí platit daně. Tak se hercům dá miliarda. Těm umělcům, abych neříkal jenom herce, i zpěvákům, umělcům, miliarda. Je to, prosím vás, postavený na hlavu. Aspoň tak to vidím já. Tak vemu poslední SMS-ku. Jo, k tomu, pane, k tomu ještě k tomu dotazu. Libor od Olomouce. Ano, máte pravdu, pane Libore. Rozumně lidé letos by neměli jezdit na dovolenou. Protože zaprvé, jak jsem četl předpověď, tak léto stejně nemá stát za nic. Ono se tak otepluje a tak je 500leté sucho, že bylo jedno z nejstudenějších v posledních letech jar. A teď jsem četl dneska, že půda je až na 2,7% území České republiky, někde na Ústecku, tak je plně nasycená a začíná se naplňovat i spodní voda. A ta půda je tak nasycená, že se musel evakuovat připravovaný pionýrský tábor. Než tam ještě přijeli děti, tak to museli evakuovat, protože se tam rozlíval nějaký malinký potůček. A vysvětlovali to tím, že půda je přesycená a tu vodu už nebere. Hlavně, že tady máme 500leté sucho, že?
Zase jsou to jenom lži a keci. Příroda si vždycky poradí, vždycky si poradí. Tak, jdu na další SMSku, ale já si ji nechám až po přestávce, protože máme 20. hodinu, tak si dám 4 hodinky oddech a vy si připrav, chcete říct, na co se chcete zeptat, co chcete říct posluchačům, můžete napsat a ve 4.9 zase i volat a tak vůbec. A je po přestávce a já jsem zase tady pro vás a s vámi. Tak a jdu hned na další SMSky. Dobrý večer, pane Vladimíre. A chtěl bych vám připomenout, až tam budete mít pana Josefa Skálu ohledně toho výročí poprav manželů Rosenbergů. S pozdravem a přáním hezkého večera vám, pane Vladimíre, posluchačům Svobodného rádia přeje Leoš Budský. Pane Leoši, já si myslím, že na Rosenbergovi a na McCarthyismus se podíváme v samostatném pořadu, protože to je dost obsáhlé a zajímavé a velmi důležité téma a v tomto pořadu se na to určitě nedostane čas, protože toho času tam zase nebude až tolik. Takže díky za připomínku, ale uděláme asi o Rosenbergových a vůbec o celém McCarthyismu speciální pořad. Tak, další SMSka. Dobrý večer, do studia i všem posluchačům. Sraz v říjnu by mi pasoval až třetí víkend 17.10. a přelom srpna září je super, tedy alespoň 22.8. a 29.8. Takže za mě rozhodně také srpen. Děkuji, posluchač Michal z Moravy. A ještě malý dodatek. Ten nový telefon do studia pomohl. Hovory jsou čisté a nerušené a zmizelo to rušení a praskání při příchozím hovoru nebo SMS. Je to úplně jiný poslech. Posluchač Michal z Moravy. Tak pane posluchači Michale, děkuju. Já děkuju i za názor. Já osobně bych se přikláněl taky právě na přelom srpna a září, jak jsem tady už prezentoval, ale chtěl jsem slyšet váš názor, vás, posluchačů. A co se týče toho telefonu. Zaprvé je to nový telefon. Já se s ním učím, protože je to úplně něco jiného, než jsem měl a než mám ten soukromý. Ale hlavně, my jsme si tady pořídili, teda on to objevil Martin Dukát, protože to je technik, který tomu rozumí, zařízení, které se jmenuje IRIC 2. Je to taková docela drahá krabička, která jde přes právě jde z telefonu do té krabičky. Tam je takový nastavovátko a pak to jde do toho mixu. A právě tady ta krabička s názvem IRIC z G2, veškeré ty rušivé momenty, které tam byly slyšet předtím, když to šlo napřímo, tak eliminuje. A já jsem to nevěděl, já nejsem technicky zdatný, takže to Martin zjistil, potom náš kamarád, který nám to tady všechno opravuje, Petr Průša, jestli nás poslouchá, Petře, děkuju a zdravím, tak ten to dovedl do konce, vybral to, tenhle ten, protože tomu rozumí, je to ajťák, velice zdatný, tak vybral to zařízení, které je nejlepší, no a já jsem rád, že už to tam ty svinstva nedělá. Tak a jdeme dál. Ono to tady už ani nepípá, když přijdou ty SMSky. Je to paráda opravdu. Ale to je přesně ono, že tím, jak my v podstatě scháníme pořád lepší a lepší zařízení, aby to vysílání bylo kvalitnější, no tak se dostáváme do jiných dimenzí. A já bych vám, vážení přátelé, chtěl jenom připomenout, že vím, že teďka to je velice těžký, je tady ta krize, a nejenom koronavirová, ale ta krize, kterou tady ti bankéřské hlavní rodiny rozpoutali. Nicméně bych vám všem chtěl poděkovat, kteří nám posíláte peníze na provoz našeho rádia, ale zároveň se podívejte
na naše stránky a tam vidíte každý den, kolik tam je vybráno a kolik my potřebujeme. Jak už jsem to říkal několikrát, tyto investice a všechno to se platí, to nemůžeme platit z našich důchodů, tak je tam potřeba vybrat těch 50 tisíc. To je náklad na měsíční provoz rádia se vším všudy. A teď dva měsíce po sobě to bylo poněkud slabší, takže bych vás poprosil, aspoň když už nemáte na ty příspěvky, tak aspoň klikejte na ty reklamy. Protože opravdu bez těch nutných peněz bychom to ze svých důchodů neutáhli, opravdu ne. Tak jdu dál, ale ještě jednou děkuju všem, kteří nám posíláte. Tak další SMSka, že se přiklání posluchač k tomu termínu na přelomu srpna-září. Ono to opravdu bude asi tak nejlepší, takže uvidíme, jak ještě se budou ozývat ty ohlasy a podle toho se zařídíme a včas budete informováni, kdy se to setkání uskuteční a já se musím přiznat, že my všichni ze Svobodného rádia se na vás, na naši rodinu, na naše příznivce, přátelé se těšíme. A dokonce už i někteří naši hosté se na to setkání těší. Takže další SMSka. Vážený pane Vladimíre, ano, máte pravdu. Příroda si poradí. Ona je mocná čarodějka, píše paní Marie. Paní Marie, máte pravdu. Víte, ona, moje mamička byla velice moudrá žena. Moc mi toho dala. Taky jsem tam jako dítě byl celé dny u babičky. A babička mi vždycky říkala, nedělej nic, co je proti přírodě. Příroda je dobrá, ale taky umí být mrcha. A když budeš něco dělat, co se přírodě nelíbí, tak tě klepne přes prsty. A já jsem to tehdy tomu nerozuměl, já byl malý kluk. Teď už tomu rozumím. Tím, že jsou lidé v současné době příliš, řekl bych, rozcapení a dělají všechno proto, aby ta příroda, tu přírodu zotročili, tak ta příroda se brání. Třeba i tím suchem. Ale ono to není jenom tou přírodou, paní Marie. Ono to je taky tím, že do té přírody, věřící tomu říkají Bohu, fušujou lidi. Podívejte se jenom na ty stanice HARP, které ovlivňují počasí. Podívejte se na ty chemtrails. A všimněte si, a to je moje další otázka pro vás, pro všechny naše posluchače. Já teď koukám na nebe a já vám tam nějak, protože není letecký provoz a my tady bydlíme kousek od Ruzině, takže těch letadel tady nám lítají už hodně vysoko, teda, že nám to tady tak neřve. To jsou jenom výjimky, kdy to lítne přímo těsně z letiště nad naším barákem, tak to řve, ale to je jenom nějaké speciální linky. Tak ten provoz rapidně poklesl. Ale s tím provozem poklesly i ty čáry na té obloze. Oni nějak ty chemtrails přestali lítat. A já vím o tom, viděl jsem i fotky, mám je někde v archivu uložené, že jsou speciální letadla s těmi chemtrails, ale pak jsem také četl názor, že oni to, ty sirejty přimíchávají přímo do paliva, do těch nízkonákladových letadel nebo společností a ty mají tak nízké letenky nebo nízkou cenu letenek, jenom proto, že dostávají šílené peníze na to, že dávají do toho kerosenu nebo tam někam, že dávají ty sirejty a pak to vypouštějí. A taky jsem viděl video, jak nějaký pilot dopravního letadla ještě na letišti to zatáhnul nějak špatně, omylem brzo a ten prášek, který vypouští tam nahoře na nebi, vypustil na tu runway a bylo to natočený na mobil a bylo to daný na videu, teda na internet. Takže možná je to i tím, že ty práškovací letadla, jak zpívá Ivan Mládek, takže ten prášek nesypou na toho Jožina z Bažina, tedy na nás, a že ta příroda se jaksi urovnala. A druhá věc, a
O tom se budu bavit s energetickým odborníkem, protože Soňa Zikmundová někde zjistila, přečetla si názor, že ten problematický to sucho a málo deště je způsobeno šíleně velikými a četnými větrnými elektrárnami, které jsou právě u Německu, u toho moře. A odtamtud chodí většina těch mraků a oni to rozhánějí, takže právě to na nás sem ten déšť nedojde. Tak nevím, co je na tom pravdy, ale zeptám se na to pana Hynka Berana, což je energetický odborník a budu si mít pořad příští týden, nejenom o tom, proč máme tak drahou elektřinu, ale jaké zvěrstva se energetické firmy všechny na nás dopouštějí a co by velice lehce mohlo v podstatě eliminovat nějaké povodně. Protože kvůli těm povodním se vypíná elektrika podmáčený, já nevím, co ještě. A on to tady bude vysvětlovat. Takže, ale to bude příští týden. Tak teď je mu telefonát. Dobré odpoledne nebo dobrý podvečer. Večer, vážený pane Kapale, Pepa ze severu. Povídejte, Pepo. Vodného rádia. Já ještě k těm chemtra, jestli teda poprvé bych chtěl připojit taky k tomu přelomu srpnu a září. Jo, a ještě k těm chemtrails, no všechno souvisí se vším, že jo, a oni to viděli moc dopředu, a když si tak vezmeme zpětně, tak ty poslední dva roky práškovali opravdu denně a velký množství. A ono jim to asi nějak nefungovalo, to jak tak prostě vypustili ten koronavir, jo, protože věděli, všechno souvisí se vším a z těch ekonomických jejich zájmů, že prostě jdou do kopru, takzvaně, a tak toho využili, že vlastně ty státy se zadlužily, všechny, teď Evropa se chce zadlužit, a to jsou všechno peníze těmhle s těm samozřejmě těm bankerským zločincům, banksterům, protože ty státy budou platit ty úroky těm komerčním bankám, které jsou všechny obšancované těmi největšími bankerskými rodinami. Takže oni na tom budou zase vydělávat z daňových poplatníků v podstatě Evropy. To je pravda. No, je to tak a je to taky, když teď koukám na nebe, jsem venku, ani jedna čárka. Opravdu to nelítá. A proto je i to největší sucho, že jo, co teď za 500 let, co máme. Tady prší pomalu každý den, dneska taky dvakrát tady bouřka proběhla. Jo, pořád prší, taky furt vlhko, nestíhám sekat zahradu, to člověk poseká, do 3 dny už může znovu. Ano. je to takhle, no, a úplně čistý nebe. No právě, já jsem si toho taky všiml, když jsem na zahradě, protože předtím toho tady to byly rastry úplně. To byly kvanta. No a teď to tady nějak není. Proto byly i ty sucha, že jo? Když si to tak vemem, tak oni ovlivňují tímhle počasí. Tvrdí se to, ano. Jo, i kvůli těm migráčkům, co sem chodí, že jo? Protože oni tam mají teplo, takže aby neměli... Aby jim nebyla zima. Šok, ano, aby neměli nějaký imunitní šok, takže takhle. A opravdu se těším moc na svaz Svobodného rádia. Na podzim nám to právě uteklo díky koronaviru, takže bych to prostě neodkládal, teda na jaře, že? Na jaře, ano. Na jaře, takže bych to neodkládal a přikláním se teda... Nakonec se pro začátek září, ano. Dobře, Pepo, děkuju. Není za co a přeju hodně zdraví, pane Kapale, a mějte se moc hezky. Vy taky. Naschle. Tak, to byl Pepa ze severu další, který se přiklání k tomu konci prázdnin, takže pravděpodobně to budeme asi takhle v tomto smyslu jednat s těmi majiteli té restaurace. Další SMS-ka. Zdravím, pane Kapal, myslíte si, že na současnou situaci v USA má vliv i bývalý prezident Obama? Zdraví Radek Zimčík z Valašského Meřižičí.
má. Barack Obama, stejně jako Hillary Clintonová a stejně jako mnoho lidí z toho Deep State, tak ti v podstatě mají velmi silné páky v Senátu i v Kongresu. A jenom si vzpomeňte, jak skvělí lidé, třeba Steve Bannon, museli vypadnout z toho týmu Donalda Trumpa, protože se na ně sesypali jako vosy a nechtěli, aby Donald Trump dělal to, co chtěl dělat, tedy aby Ameriku vrátil tam, kde dřív byla, to znamená, aby si vyráběla sama, aby jejich lidi měli práci, aby se vrátil třeba automobilový průmysl do Detroitu, který je dneska mrtvý město a tak dále, tak to se jim nehodilo a dělají všechno proto. Já jsem přesvědčený o tom, že i ten Black Lives Matter, že vyšel z dílny těch demokratů a že samozřejmě a k demokratům patří, musíme počítat i jejich hlásnou troubu a průtokovou karmu finanční Sereše. Takže ano, já jsem přesvědčený o tom, že zatím stojí i Barack Obama. Tak máme další SMS-ku. Tak moment. Dobrý večer. Dnes jsem šel v Pardubicích okolo domu luxusních bytů. Domluvítka zvonků drmolil kluk arabsky s nějakým nájemníkem a končil salám alejkum. V zápětí na chodníku plně česky, bez přízvuku. Tak 25.30. Vizáž i projev český, dle všeho ukázka vazba na dobře zamydlené muslimáky. Došlo mi, že jsou tu i infiltrovaní mnohem lépe a víc, než tušíme a vidíme, že mnoho našich šmejdů to s tou pátou kolonou opravdu táhne. Pochopí to většina, až poteče ulicemi krev? Ptá se Jirka z Pardubic. Pane Jirko, z Pardubic, to je tragédie Evropy, ale jak vidíme, tak je to tragédie i Ameriky, tedy Spojených států, ale i Kanady, ono to je na celém kontinentu severoamerickým. A to je, že se začal teď masivně podle scénáře nového světového řádu začal provádět hon na bílou rasu. Je to v podstatě snaha o genocidu bílé rasy. A keci o tom, jak to ti sluníčkáři říkají, že každý, kdo řekne rasa, je rasista, tak já se ptám, jsou šlechtitelé koní rasisti? Jsou šlechtitelé psů rasisti? Jsou šlechtitelé koček rasisti? Každý, kdo se tím trošku zabývá, tak ví, že tíhleti chovatelé, ne pěstitelé, ale chovatelé a těchto zvířat, takže musí mít čistou rasu toho zvířete, aby přebíralo geny, třeba jezdecký koně nebo závodní koně, ale i psy a kočky. A brání se tomu, aby se to namíchalo. Je to zcela přirozené, protože potom z toho vznikne pouliční směs a ty zvířata ztrácejí své schopnosti, kterým byly vyšlechtěny. A je to všechno jenom postavené na hlavu proti bílé rase. A já se jenom nestačím divit, co to je za lidi, když ti bílí, kteří jsou u moci, když sami sobě kopou hrot, a ještě u toho tleskají. A ty, kteří varují, tak dehonestují, vyhazují z práce. Vrcholem všeho výsměchu, to je výsměch bílé rase, byla ta černá učitelka z Cambridge. Protože to, co ona pronesla, umíte si představit, kdyby někdo řekl na černém životě, nebo na životě černocha nezáleží, no tak to bychom snad dostali trest smrti. Ale když to řekne ona, tak je povýšená. A kdo ji povýšil?
Kolik tam je asi černých ve vedení té univerzity? To jsou ti přizdi sráči bílí, kteří jsou tak jdou s proudem, že ač si musí myslet všechno to, co my tady říkáme na rovinu a co si říkají lidé na celém světě na rovinu mezi sebou, tak si to myslejí taky. Ale podívejte se například, u nás nebudeme chodit daleko a nebudeme chodit dlouho do minulosti. Vzpomínáte na první volbu prezidenta Zemana, na přímou volbu prezidenta Zemana? Tam ho v kampani podpořil za peníze, prosím, on to měl zaplacené. Martin Dejdar. No jak to dopadlo? Ten idiot Stránský, který už je taky na pravdě boží, ale on je spíš v pekle, tak ten kvůli němu, že si dovolil podpořit Miloše Zemana a nikoliv Karla Schwarzenberga tehdy, tak kvůli tomu zrušil v televizi ten seriál Zdivočelá země. On jako autor na to měl právo. Martin Dejdar byl tak napadán, tak dehonestován, že zásluhou toho, že není rozhazovačný a měl našetřenou nějakou korunu, taky s celou rodinou ujel do Spojených států. A ještě netušil, co ho tam čeká, že jo. A takhle to přesně je se všemi. Všichni ty takzvaní umělci, kdyby řekli pravdu, tak si neškrtnou. Podívejte se na Tomáše Ortela. Tomáš Ortel, a já se ptám vás, znáte od Tomáše Ortela písničku, která by nebyla vlastenecká? Jednu jedinou skladbu, která by nebyla vlastenecká? A jenom, abyste tušili nebo věděli, tak Tomáš Ortel si skládá sám hudbu i texty. Všechno, co zpívá, tak složí sám. On nemá textaře. On nemá ani autora hudby. On si to všechno skládá sám. To, když tady u nás byl posledního rádiu, tak o tom hovořil. A co víc jsem teď viděl na Facebooku fotku? Já nevím, odkud to bylo. Ale že Tomáš Ortel, no Ortel tam hrát nesmí. Další příklad. Měl hrát Ortel někde na nějakém, myslím, že na Uřípu, kam se už kvůli němu chystalo asi 70 tisíc lidí a byl tam ten idiot David Koller a řekl, že pokud tam vystoupí Ortel, že on tam nebude, k tomu se přidali takový různí pseudoumělci jako Banga. To je neskutečný, co teda ten, čím se člověk živí, teda ten člověk. Co za svinstvo on prezentuje. Myslím, pornografické svinstvo, slušný člověk si nad tím musí uplivnout. A ti tam nepůjdou. To je právě ta doba vymknutá z kloubu. Podívejte se, jak nenávidí SPD jenom proto, že se chová vlastenecky, prosazuje vlastenecké věci, dává to najevo, jak ho dehonestujou. A to je právě ta tragédie. A proto jsem hovořil, aby si lidé, kteří budou mít čas a chuť, podívali a našli si materiály na zániku říše římské. Tam to bylo totiž úplně totéž. Tam byla ta společnost těch patriciů římských už tak zdegenerovaná, tak, řekl bych, zbytnělá dobrým bydlem, že se hádali v senátu o teplotě vody ve veřejných lázních, a kousek od Říma tam vraždili ty patricie, kteří byli na venkovských sídlech vandalové, tedy barbaři. Byli to galové. Jo, protože vandalové to byli kmen, ale tak takhle dopad Řím. Proto zanikl. A já se strašně bojím, vážení přátelé, strašně se bojím o osud té naší Evropy. Všechno, co tady fungovalo, co tady fungovalo 2000 let, ale ono tady fungovalo 3000 let, protože to všechno má kontinuitu, tak všechno to teď ty zrádcovské elity hážou za sebe, zapomínají a dělají ze sebe totální idioty, protože napomáhají zničení té Evropy taková, jaká byla. Namísto toho, aby se
na hranice Evropské unie, na Schengen, aby se postavili všechny armády, které Evropa má, a nepouštěli sem tyhle ty lidi, kteří sem nejdou pro nic jiného, než aby se měli na náš úkor dobře. A ještě nás za to vraždí, bijí, znásilňují, rabují a ničí a zapalují, tak aby je odtamtud vyhnali svinským krokem. Nedělají to. A napomáhají té rituální vraždě bílé Evropy. Tak, další telefon. Stište si rádio, dobrý večer. Ano, dobrý večer, tady Eva Ostrava. Když jste hovořil o Ortelovi, tak vidíte, jak z něho mají strach. Dokonce i mnoholetého slavíka kvůli němu zrušili. Ano, ano, ano. Ano, a jsem zvědavá, jak třeba dopadne Daniela Landa. Každý by si měl poslechnout jeho novou písničku, nevím, jak je stará ta písnička, myslím, že teď něco z nového jeho. Ukolébavka se to jmenuje. Já vím. Až z něho mrazí z té písničky, že? Daniel Landa byl rebel. Ano, ano. Ještě když on zpíval v Orlíku pravdivou muziku. Ano, to vím, ano, ano. Nehodilo se to, protože byla pravda, pravda se nehodí nikdy. Tak se potom úplně převexloval a stal se z něj žito, kouzelník a já nevím, co ještě. Ano, ano. A já jsem tím, já jsem si říkal, tak takovýhle chlap se úplně zbláznil. A najednou zjistil, že to opravdu je napováženou, tak se vrací zase zpátky někam ke kořenu tou písničkou. Já ji znám, je to opravdu dobrá písnička, ale je zatím jediná. Ano, je jediná, ano, ale je opravdu, no, je taková trefná. No. Ano, ale uvidíme, jaký jsem budou zvědavá, další bude písničky. Pokračovat, tak, ano, přesně ano, tak. Těším se už na pořad ohledně Katyně, tak moc vám děkuji za to, že jste to zprostředkoval, jo, že ten pořad bude. Bude, no. Děkuji moc krát. Mějte se hezky, naschledanou. A on to totiž, ten pořad bude v podstatě jiný, než jaké se jsou tam, budou tam, zazní tam jiná fakta. Já jsem si sehnal spoustu jiných fakt, doložitelných fakt. A Josef Skála a Jiří Šifrin, to jsou lidi, to jsou opravdu lidi, odborníci na slovo vzatí, takže opravdu se na ten pořad těším. Tak a teď ještě k tomu, co mi psal Jirka z Pardubic, zase se k tomu nevyjádřil. Máte pravdu, ten předvoj, muslimský předvoj, ten je tady velmi, ale velmi rozšířený. A oni to dělají, mají na to taktiku. Úplně ze začátku sem pošlou lidi, kteří nepracují, oni jsou za to placení. Ty Saudové mají spoustu peněz. Mají ropu, mají spoustu peněz. A oni tady nedělají nic. Ubytují se v luxusních hotelech. Já jsem je viděl tehdy ubytované v hotelu Hilton, když jsem jel okolo. A oni chodí po ulici. Nic nedělají. Oni jenom jsou na ulici. A lidi ze začátku, když tam jde ženská v burce a nejsou jí vidět ani v oči, protože má přes ty oči žávo, jim takovou síťku, tak ze začátku čumějí, když tam jdou z první dny. Ale když po těch ulicích pražských a většinou tam, kde je hodně lidí, chodí měsíc, tak už si toho nikdo nevšimne, už si na ně zvykli. A to je ta taktika. Vaření žáby. Teď nás hodili do té vody, do toho hrnce, pod kterým se topí, a ta voda je zatím příjemně teplá. A bude ale bude přituhovat, respektive přihřívat se bude. Další takový krok je kebabárny. Já děkuji všem, kteří mi posíláte informace, kde všude jsou. Je to neskutečné množství. Není pomalu jeden den, aby mi nepřišel mail nebo SMS-ka, kde se neobjevila nová kebabárna. A musíme si uvědomit ještě jednu věc. Kdo tam chodí? Ve většině případů, které mi píšete, tak píšete, že tam chodí mládež. No, protože ty je to jedno. Ta nezná historii, ta nezná souvislosti, ta nezná vůbec nic, ale pro ní se kebab
stal jakoby cool, je to moderní, chodí na kebab. Oni se cítí být lepší, že nejdou na párek v rohlíku anebo na opečenýho busta, ale jdou na kebab. A to je ten účel. Oni si neuvědomují, že 10% z toho, co tam utratí, jde na muslimské bratrstvo, a které z toho financuje ty lidi, kteří potom dělají ty zločiny. Takže já jsem dostal informaci o nějakých lázních, já to tady nemám, tam je dokonce napsané jméno toho šejka, který to koupil. Teďka nevím, jestli jsou to lázně Bělohrad nebo který, ale abych tady nevím, nepamatuju si to. A je to už delší dobu, co mi to došlo. A to je další taková věc. Podívejme se na Teplice, Modlany. Oni to mají a měli to tak po celá staletí. Musíme si uvědomit, že islám v tom 6. 7. století vznikl jenom na ouském území. V podstatě vznikl nejdřív v Mekce, kde tam bylo 150 muslimů, vyznavačů proroka Mohameda. 10 let tam kázal a měl 150, nebo přesněji řečeno 147. A potom začal dělat násilí. A protože to je Arabům blízké, tak během následujících 3 let měl v Medíně už 20-tisícovou armádu a během krátké doby ovládl celé to území. A co potom dělali? Přesně to, co dělají tady s Evropou. Nejdřív přišli a byli slušní, aby byli vidět. A byli slušní, protože jich tam bylo málo. Čím víc jich tam přicházelo, tím méně si ti domorodci, tedy v tomto případě Evropani, na to dívali jako na zjevení a brali to jako normální. Když třeba takhle zislamizovali křesťanskou Anatolii. A když se podíváte do historických zápisů, píšou o tom i starověcí historikové, tak oni to dělali přesně tímto způsobem. Když jich potom bylo víc, tak si začali té Anatolii získávat finanční prostředky, finanční moc. Začali si tam zakládat nějaké, já tomu řeknu, ty kebabárny, ten, kdy dělali něco jiného. Potom se dostali do toho, že si začali kupovat pozemky, nemovitosti, přesně to, co dělají v Evropě. A anatolští křesťani mlčeli, protože vyznávali lásku ke všem. A začali se dostávat do úřednických míst, kupovali si je, protože měli prachy, tak si je kupovali. Ty úřednická místa u nás jsou to volby. A máme tady už zákon z roku 2015 nebo 2014 dokonce, že lidé, kteří nemají české občanství, ale mají trvalý pobyt v České republice, mohou volit a taky kandidovat v komunálních a krajských volbách. A tak se stane, že v těch Modlanech ovládnou radnici, podobně jako ovládli radnici v Londýně, kde má dalších asi 8 velkých městech v Velké Británii. To je další krok. A posledním krokem je trvalá islamizace. To znamená, že si prosadí zákon šaria a všichni nevěřící káfirové jim budou jako otroci sloužit nebo je vybijou. Tak to udělali v té Anatolii. A toto tady u nás, a varujeme před tím nejenom na Svobodném rádiu, ale varují před tím naši hosté, Michal Semin, Petr Hampl hlavně o tom píše, varuje Tomio Okamura, neustále léta, Tomáš Vandas, který už v roce 2009 prohlásil, že nás čeká migrační muslimská vlna tsunami a za to byl odsouzen tehdy. Dneska musíme mu dávat za pravdu, ale český národ spí, protože český národ mi připadá tu žábu, která je v tom hrnci. Oni tam sice zatopili, ale ta voda tam je příjemně teploučká, krásná. Oni jsou jak ve vatičce.
ta žába si tam taky rochňá a říká si, Ježiš, to je krása, takhle teplou vodu jsem v tom rybníku nikdy nezažila. Já jsem ale blbá, že jsem do toho kastrolu neskočila už dřív. Ale ono se začne ohřejvat. A najednou to začne pálit. Bude chtít vyskočit, ale ono to potom, ta teplota stoupá tak rychle, že nebude moc stačit a zajde. A já se obávám, že Evropaní jsou ta žába a ta voda, ve které se teď rochňáme a je nám ní dobře, myslím teď celou Evropu, takže se začíná ohřívat víc a víc. A jdeme dál. Takže děkuji Jirkovi z Pardubic, to je nepříjemná informace, ano. Tak mám tady další SMS-ku a nejdřív mu ale telefon. Tak dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, tady Otmán Zlínský, zdravím vás, pane. Zdravím vás, už jsem vás toho neslyšel, pane. No tak já jsem říkal, že už volat nebudu, ať nejdřím vážně. Nedalo mě to, ale chci tak k tomu vašemu poslednímu komentáři. Vy jste říkal, že lidi v podstatě spí v té Evropě, potažmo i u nás. Ještě před evropskými volbami pan generál Blažko byl velmi skeptický a říkal, že lidi by měli zvednout, a řeknu ten termín, co tam řekl, zvednout prdele a něco dělat. Během roku se to všechno proti panu Blažkovi obrátilo. Já nerozporuju to, že zvolil někoho, koho neměl, to se asi nedělá, ale taky dovedete pochopit pana Blažka, který vám v pořadu řekl, že je rozčarován tou situací, kdy se v podstatě nic neděje. Pan Blažko je voják a jak vám říkám, už tehdy před tím rokem apeloval na všechny, že se šrouby utahují a utahují s takovým způsobem, že potom už se z toho nevyvlečem. Měli byste všichni, co jste ho tak zatratili, byste měli přehodnotit svůj postoj k němu, protože pan Blažko neudělal nic jiného, než jenom, že byl rozčarovaný ze situace, která je nejen v této republice, ono takové psaní mailů, dopisování si a urgování na nějakou prezidentskou kancelář, na vládu, na Babiše, to je akorát zásobárna toaletního papíru pro dotyčné instituce, proč nic jiného oni s tím nebudou dělat. Lidi by měli vyjít do ulic, tak jak to řekl pan Blažko, a my uplynuli 14 dnech, počínaje panem Kollerem a konče panem Seminem, všude toto bylo naznačováno. A to je ten základní problém. To znamená, sedět doma v bezpečí je velmi jednoduché. Pane Zlínský, máte pravdu, ale já vám taky budu citovat pana generála Blažka. Bylo to na posledním setkání týden před parlamentně na evropskými volbami. Pan generál, já jsem ho podporoval, co jsem mohl. A pan generál Blažko, když jsme si šli ven zakouřit, mi říkal, jestli teď neuspěju, tak už se na tu politiku vykašlu, protože už jsem kandidoval dvakrát a nikam mě nezvolili. Tak jestli teď mě nezvolí, tak už se na to vykašlu. A já jsem mu tehdy říkal, pane generále, tohle je defétismus, protože já jsem jiný. Já, když dostanu přes držku, tak mi to nevadí, protože se peru dál. Takže jenom, abyste zase viděl tu druhou stránku, kterou jsem poznal týden před evropskými volbami. Pan generál tam jasně řekl, že když nebude zvolen, tak už z politiky odchází. Tak divit se mu nemůžete. Každý má na to svůj náhled a já si myslím, že on je více exponované na pozici než vy a přesto zjistil, že nic s tím nepohne. A navíc akorát proti sobě poštve velkou většinu, ať už jakýchkoliv lidí, nebo voličů, nevoličů a tak dále. Ale pane, on už to nemá za potřeby, aby takovým způsobem... Pane Zlínský, neobhajujte zrádce. Řeknu vám to na rovinu. Já jsem se snažil pana generála dostat do Evropského parlamentu, protože jsem byl přesvědčen do hloubi srdce, že to je člověk, který nezradí. Kdybyste věděl všechno, co vím já, tak byste tohle to neříkal. Člověk, který jde proti hnutí, které ho dostalo do Evropského parlamentu,
tak nic jiného než zrádce není, to se na mě nezlobte. Ne, já jsem taky řekl, že hned na začátku jsem předeslal, že ano, toto se nedělá, to je jednoznačné, to je jednoznačný potrh, ale taky... A další je potřeba... ještě jednu věc vám řeknu. Vy jste říkal, že jsem v jiné pozici. Pane Zlínský, já jsem třikrát odmítl být volebním lídrem do parlamentu. Třikrát. Protože jsem nechtěl jít do parlamentu z jednoho prostého důvodu, abych dal příležitost mladším. Moje úloha je jinde. Takže byl jsem ve stejném roli jako pan generál. Nebyl jsem generálem, zase na druhou stranu jsem byl člověkem, který měl za sebou nějakou minulost, kterou pan generál neměl. Protože sloužil v té době tomu režimu na rozdíl ode mě, který jsem šel proti němu. Takže ty role tam zase tak rozdílné nebyly. On byl na tom mnohem líp než já. Ale to já jsem mu nevyčítal. Ale co mě totálně rozhodilo a naštvalo, že já jsem nikdy nikoho nezradil. Nikdy. Za celý svůj život, to je mi víc jak 71 let, jsem nikdy nikoho nezradil. A nikdy jsem neudělal to, že když jsem se s nějakou skupinou lidí názorově rozešel, tak jsem na ně neházel špínu, nepomlouval jsem je, tak jsem od nich odešel. A to se stává. Já jsem před časem, před lety šel do sociální demokracie, protože jsem věřil Zemanovi, že je to strana pro spodních 10 milionů lidí. Když se dostal k moci Sobotka, tak jsem řekl, já se s vámi nemohu stotožnit, tak jsem od nich odešel. A žádné výhody, které jsem od nich měl, jsem nechtěl. Vzdal jsem se. Takhle se chovám já. Pane Kapele, dobře, já vám rozumím. Vy jste to pochopil, takže vy jste v lepší pozici než pan generál. Ano, já netvrdím, jste vinné. Já jsem řekl, že jste vinné, jo, ale já jsem taky neřekl, že by se někdo měl omluvit nebo něco takového panu Blažkovi. Já jsem řekl, že skutečně ano, to je podraz, co udělal on. Ale na druhé straně taky jsem jenom řekl, že by se mělo přehodnotit, proč ten podraz vznikl. Hypotetická otázka. Kdyby ti lidi zvedli ty zadky, myslíte si, že by pan Blažko tuto volbu, kterou udělal, nebo ten podraz, že by ho udělal? Myslíte si, že kdyby se lidi šli demonstrovat proti Evropské unii, takže by generál Blažko nepodpořil v okrsku volebním, kde kandidoval člen SPD, tak myslíte si, že by nepodpořil někoho jiného, teda trikoloru? Myslíte si, že kdyby ti lidé protestovali, takže by se takhle nezachoval? Pane Zlínský, vraťte se na zem, prosím vás. Počkejte, já vím takové podrobnosti, které tady ani nechci tak říkat do toho rádia. Já taky poslouchám, co se říká. Volal vám tam, je to tuším 14 dnů zpátky, nějaký člověk z Olomoucké buňky nebo něco takového, vzpomínáte si. A říkal, že ty věci, které se tam dějou, že jsou do nebe volající a že by se s tím mělo něco dělat a že o tom neví ani Okamura. A o něčem podobném předtím hovořil pan Blažko. Neřekl vůbec nic, co? Žádné fakta. Řekl, že něco tam je. A teď si představte, že my jste Olomouce. Teďka mi řekněte, co byste řekl na to, že my jste Olomouce volali ty členové a řekli mi, jak to tam je opravdu. No a tak co ten člověk, co tam volal, tak neměl pravdu? Ten člověk, co tam volal, tak to měl jenom z poloviny pravdu. A tu druhou polovinu záměrně zamlčel. Víte, co je špatně? Že tyto věci se neříkají na rovinu ven. V 99% posluchačů. Pane Bzinsky, byl jste někdy v politice? Byl jste někdy v politice? Pane Kapele, byl jste někdy v politice? Ne, nebyl. Tak o tom nemluvte, protože neznáte, jak se to v politice dělá. Takhle, jak to říkáte vy, tak by nemohla fungovat ani jedna jediná strana, prosím vás. Jsou věci, které se řeší pod pokličkou a ne na veřejnosti, protože já neznám, nechte mě laskavě mluvit, nebo vás vypnu. Já neznám jednu politickou stranu, a nejenom od 89. roku, ale co se o to zajímám, kde by nebyly vnitřní problémy. Taková strana neexistuje, ale nemá vůbec žádný smysl s tím líst navenek.
protože to by je nikdo nevolil, to je každá strana. Kdybyste viděl, co se dělo v ODS, co se dělo u komunistů, já to všechno vím, protože mi ty lidi volají. Takže to, co říkáte vy, pane Zlínský, že by se s tím mělo vyjít na veřejnost, tak je hloupost non plus ultra, nezlobte se na mě a dobrou noc. Vypínat. Já se, vážení přátelé, omlouvám, ale já jsem opravdu zásadový člověk a já zradu od svých dětských let nikdy neodpouštím. A řeknu vám úplně na závěr příklad. Když mě bylo 12 let, tak mě ošklivě zradil jeden můj kamarád. Byl to nejlepší kamarád, který byl, který jsem měl. Udělal něco a svet to na mě. A oni mu věřili. Bylo mi 12 let. Bydeli jsme kousek od sebe. Od té doby jsem s ním od svých 12 let a je mi víc jak 71, nepromluvil jediné slovo. Protože jsem zkrátka takovej. Já zradu neodpouštím a taky jsem nikdy nikoho nezradil. A nemám rád, když se adoruje zrádce. Já jsem takovej, já za to nemůžu. Tak to by bylo asi k tomuhle tomu. Tak, vážení přátelé, já se s vámi musím rozloučit, protože už je po 9. hodině a je mi líto, že to skončilo takhle špatně, protože si myslím, že při mým postoji ke zrádcům to nebylo na místě. Já zkrátka jiný nebudu. A byl jsem to já, kdo pana generála dostal do povědomí lidí, protože jsem ho tady měl víc jak rok každý měsíc. A před volbami ještě častěji. Takže asi takhle. Já se s vámi pro dnešek loučím. Přeji, aby se vám dařilo. A dobrou noc.